Pozor, zmiana orientace. 415. Směr, kouřím, jednota. Kouřím, jednota. Příští zastávka. Kouřím, jednota. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Kouřím, jednota. Příští zastávka. Kouřím, údolí. Zastávka je na znamení. Der fährt ja, das ist ja unglaublich. Er hat da seinen Führerschein gewonnen. Kouřím, údolí. Zastávka je na znamení. Příští zastávka. Kouřím, nádes. Kouřím, nádes. Příští zastávka. Kouřím, dílny drah. Kouřím, dílny drah.
Příští zastávka Uřim Jiřího z Poděbrad. Uřim Jiřího z Poděbrad. Přestup na vlak. Příští zastávka Bodkovo království D1 East Sever. Zastávka je na znamení. Bodkovo království D1 East Sever. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Bodkovo království na ohradě. Zastávka je na znamení. Příští zastávka je na znamení.
Zastávkovo království na ohradě. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Podkovo království náměstí. Podkovo království náměstí. Příští zastávka Podkovo království u rybníka. Podkovo království u rybníka. Příští zastávka Podkovo království ústav. Podkovo království ústav. Příští zastávka Podkovo království D1 East Jih. Zastávka je na znamení.
Vodkovo království D1 East Jih. Zastávka je na Znamení. Příští zastávka Masný průmysl. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Vernünftig hier. Oh, meine Güte, da wird einem ja schlecht. Sagen Sie mal, gibt's ja nicht. Können Sie mal ein bisschen ruhiger fahren? Masný průmysl. Příští zastávka. Masný průmysl. Masný průmysl. Příští zastávka. Energie. Zastávka je na Znamení. Energie. Zastávka je na Znamení. Příští zastávka Plutonie.
Plutonie. Příští zastávka Růžové pole. Zastávka je na znamení. Příští zastávka je na znamení. Růžové pole. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Přírodní divadlo. Přírodní divadlo. Příští zastávka Žlábku. Žlábku. Příští zastávka Podlužanská. Podlužanská. Příští zastávka Technoparku. Technoparku. Příští zastávka Železniční stanice, nákladové nádraží. Železniční stanice, nákladové nádraží, přestup na vlak, příští zastávka,
kovárny. Zastávka je na znamení. Zastávka je na znamení. Kovárny. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Hradčany, Kotkovo království, na Lukách. Zastávka je na znamení. Zastávka je na znamení. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Hradčany, Kotkovo království, na Lukách. Zastávka je na znamení. Příští zastávka, Kotkovo království, Krámy, Rozcestí. Zastávka je na znamení. Příští zastávka je na znamení. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Kotkovo království, Krámy, Rozcestí. Zastávka je na znamení. Příští zastávka, Kotkovo království, D1, East Jih. Zastávka je na znamení. Kotkovo království, D1, East Jih. Zastávka je na znamení. Příští zastávka, Kotkovo království, Ústav.
Otkovo Království, Ústav. Příští zastávka, Otkovo Království, u rybníka. Otkovo království u rybníka. Příští zastávka, Otkovo království, náměstí. Otkovo království, náměstí. Příští zastávka, Otkovo království, na ohradě. Zastávka je na znamení. Otkovo království na ohradě. Zastávka je na znamení. Příští zastávka, Otkovo království, D1, East Sever. Zastávka je na znamení. Příští zastávka je na znamení. Otkovo království, D1, East Sever. Zastávka je na znamení. Příští zastávka, Uřim Jiřího z Poděbrad.
Uřim Jiřího z Poděbrad. Přestup na vlak. Příští zastávka Kouřim dílny Drah. Kouřim dílny Drah. Příští zastávka Kouřim Náves. Kouřim Náves. Příští zastávka Kouřim Údolí. Zastávka je na znamení. Kouřim Údolí. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Kouřim Jednota.
kouřim, jednota konečná, prosíme vystupte. Výjimka 415, směr kouřim Jiřího z Poděbrad, konečná.